Pravdou je, že pokud na dítě nedohlížíme, dítě je schopno velmi rychle utíct, zvlášť pokud má třeba odráženo nebo nějaký kolo nebo něco podobného. Dobře, víte co, já teďko, počkejte tady na tom hřišti, kdyby se náhodou vrátil, my to tady s kolegou proběhneme a vrátíme se zpátky, tady buďte, kdyby náhodou se vrátil, když říká, že tady zná. Rozmezí jakoby sídliště, proto jsme se vydali s kolegyní pěšky a